Takže zdar lidi, vítám vás u dalšího videa ze hry SnowRunner. A je to už asi 7. nebo 8. díl, nepočítám to, nevím. Děkuju vám za zhlédnutí u minulých videí. Hrozně si toho vážím, protože každý jeden z vás se počítá. A mě to těší, když vidím nějakou zpětnou vazbu. Každopádně v minulém videu na konci jsme řekli, že začneme plnit mise pro farmu. Takže vezeme první náklad. Návěs, který vlastně byl u nás v garáži, a je to úplně první úkol na farmě, takže stačí vzít jenom nákladák, zaháknout a jet na farmu. Takže my si splníme první úkol a podíváme se, co bude dalšího. A určitě bych dneska možná zkusil i vytáhnout ten nákladák nebo offroad, co tam je. A nebo to necháme úplně na samostatný video, protože ono to asi nebude úplně na 10 minut. Ale splníme si nějaký mise tady pro farmu spíš. Tak, probrudíme se bahnem a první mise bude splněná. Tak, vidíte, úkol splněn. A podíváme se, co tady po nás chtějí dál. Tak. Smáčená úroda. Cihly prkna. To je v pohodě. Cihly jsou tady. Ale co jsem vám chtěl ukázat, je tady tohleto. Když si naložíme dvakrát spotřební zboží na naše auto, tak tady tohle jsou závody. Závody ne, že byste proti někomu závodili, závodíte sami se sebou a s časem. A čím lepší budete mít čas v dopravě, tím lepší dostanete reward. Takže já se nejdřív takhle otočím. Zobrazíme úkol a tady vidíte za 6 minut 3700 peněz a 340 zkušeností. Takže jdeme to zkusit a snad se nám to podaří. Takže rozjedem se, dáme přijmout a jedem. Vidíte, už nám běží čas a máme to dovíst k ropnému vrtu. Ropný vrt je tam, co jsme minule plnili dřevěný most, opravovali, takže snad se nám to podaří a stihneme to úplně v pohodě. Já doufám, že jo. Auto máme vylepšený od minula, takže by s tím neměl být žádný problém. A nahoře vidíte bar, který se naplní, pokud získáme nějaké poškození, takže určitě úkoly jsou omezený tím, jak moc bouráte nebo třískáte do stromů tady autem nebo trefíte nějaký šutr na silnici. Takže na to si dávajte určitě bacha, ale myslím si, že tady ty první úkoly nejsou úplně nějak těžký a 3700 nebo kolik tam bylo za to, že dovezete náklad pod 6 minut, si myslím, že je úplně v pohodě. A nejlepší na tom je, že ten úkol se dá opakovat znova a znova a znova a znova. Takže pokud někdo chce vydělat rychle na nový nákladák a nechce se úplně trápit s tou hrou, tak může tohleto opakovat dokola. Není to úplně nejzábavnější věc, ale dá se to. Tak, takže pojedeme tady doleva, pojedeme přes most. Ani nevím, jestli se ten čas zastavuje, když se díváte třeba na mapu, ale podle mě určitě ne. Takže není čas s tím ztrácet čas. Lepší je se vždycky podívat, kam to vlastně máte víc, než začnete závodit. Jelikož vím, kde je ropný vrt, tak nemá cenu to zkoumat. Tak. Tady to projedeme samozřejmě zase rovně, protože nebudeme to objíždět, to bychom se akorát zdržovali. Máme 2 minuty. A jsme zhruba v polovině cesty, takže si myslím, že bychom to teoreticky mohli stihnout. Tak.
Tady to bahínko, to bychom měli projet úplně v pohodě. Jelikož auto máme vylepšený, náhod na všechny kola, silnější motor. Akorát ty pneumatiky nás furt trápějí. To až se otevřeme lepší pneumatiky, tak to bude pohoda. Nebude to pohoda, bude to lepší. Jo, projedeme to tady. Tamhle vidíte už v dáli místo na vykládku. A vidíte i bar nahoře, jak jsme projeli vodou. Poškodili jsme auto a ono nám to zaznamenalo poškození. Takže první úkol pro farmu na dodávku k ropnému vrtu bychom měli stihnout v pořádku. Snad. Myslím si, že bychom mohli. No, ale jo, tady to. Projedeme v pohodě přes tu pilu. Na cestu kašlem, cestou nepojedem. Vezmeme to tady rovně. Tady to vezmeme napřímo. Jo, tady můžete vidět, že na pile ty úkoly jsou taky. Takže můžete to koumat po mapě. A každá jakoby lokace, pro kterou plníte úkoly, tak má tohleto plnění misí na čas za nějaký ty lepší peníze, ale musíte to fakt stihnout a ono to asi se základníma autama úplně nejde, jelikož tady už máme nějaký vylepšení motoru a různých jiných věcí, tak to vypadá, že to do těch 6 minut stihnem, což by bylo super. Máme minutu a půl a za kopcem by měl být cíl. Což, jo, to stihneme úplně s přehledem. Ještě nám třeba 40 sekund zbyde. Protože tady je ještě bahno. No. Tak, krásně jsme to stihli. Což je úplně super. Ještě nám, tyjo, fakt nám ještě zbyde skoro minuta. Nádhera. Vyložit a úkol splněný. Vidíte, 3700 a 340 zkušeností za 5 minut. To je úplně šílený. Takže pokud potřebujete peníze, tak tohle je asi jakoby jedna z těch cest a my se vrátíme teda přímo do garáže a dojedeme se podívat, jestli se ten úkol dá splnit znova, ale já si myslím, že určitě jo, protože si pamatuju, když jsem si to zkoušel jen tak, když jsem si tu hru projížděl, tak to určitě šlo. Takže do nekonečna se to dá opakovat a pokud potřebujete na nějaké vylepšení a chybí vám třeba tisícovka, tak tohle si myslím, že vám hrozně moc pomůže. A není to ani tak časově náročný a už vůbec ne, že jedete přes půl mapy. Je to vlastně kousek. Není to žádný náklad odsaď přes tunel až někam na tu hráz, na kterou se dostaneme. Takže tohle je za mě úplně v pohodě. Tak. Jo, a bliká to tam znova, takže určitě se to dá dělat do nekonečna, nebo myslím si, že do nekonečna. Akorát je to teda grind furt dokola, ale jde to. Takže vždycky doporučuji naložit náklad a pak odstartovat teprve závod. Ušetříte si s tím čas a ten se vám pak bude hodit. A vidíte, za 5 minut 3700, 340 zkušeností, takže když bych tohleto zajel ještě dvakrát, tak mám level 5, což je úplně super. Takže na vydělávání peněz tyhle ty mise úplně doporučuji.
Tak a tím bych možná dnešní video ukončil a v příštím videu si myslím, že bychom se mohli podívat na ten zapadnutý offroad, který tam je a zkusíme ho vytáhnout s naším offroadem. Takže já vám děkuju za pozornost, pokud se vám video líbilo, zanechte like, odběr, zvoneček. Pokud máte nějaké dotazy ohledně hry, napište to do komentářů, pokud budu vědět, rád odpovím, nebo pokud si budete chtít zahrát kop, napište váš nick a zahrajeme si spolu. Tak jo, mějte se, díky, čau.